dobrý nápad, že? Jo, děkuji to. Je to vypadá hodně. Dneska vyzkoušíme typický africký gym v našem hotelu. Jo, já vím, že na tom jako nevypadám, že posiluju. Týden na dovolené, já už jsem 5 dní v ruce nadržel činku, už je to fakt chybí, potřebuji trošku napumpovat. Máme tady ten nádherný gym. To jsem ještě netušil, co nás ve skutečnosti čeká. Na začátek trošku menší disclaimer. Tohle video bylo proplánové, což znamená, že je natočený jenom na iPhone, nicméně i tak nezvládám. A taky jsem vám celý video otitulkoval. Pořád kvůli špatným podmínkám mi občas nejde zkrátka rozumět, tak doufám, že to oceníte. Samozřejmě, pokud se ti bude video líbit, budu strašně moc rád za like. Dáme si takový díl. Pokud se ti bude video líbit, tak ten odběr na konci videa dáš, jo? No a my se jdeme podívat na ten nejhorší čip. Budu samozřejmě ale strašně moc rád, když na kukymeš.cz se podíváš na nějaké naše kusy oblečení, mohlo by se ti tam něco líbit a je to hlavně skvělá cesta, jak podpořit následující content, který na tomhle kanále bude vycházet. Samozřejmě i se členstvím. Tak se běž podívat, my jdeme na to. Bereme s sebou i nějaké věci na šorty, takže na to se taky můžete na ně podívat. On napad ochotnávku, takže bychom to teda ochotnávali, jo? No, nevadí. Tady můžete vidět, tohle jako bude přímo do toho gymu. Zatím je tak špatný, ne? Zatím to špatný není, ale to, co čekám, čeká za chvilku, to vážně nechceš. Já musím prdel, ještě tam musíme jít třeba další 5 minut. Já bych jenom porodku, protože se strašně bojím a jsem postaný, jak to bude vypadat. Pak to zvení bude vypadat nějak světoborně a spíš jako nějaká kardiozona, což jakoby... Já moc nemusím, jo, ale... Say they like. I like. Co? I like. Skoro. Ale dívej, budím první stroj. Nebude to jenom kardiozóna. Tak jo, nebudu se dívat, dokud neotevřu dveře. Tam nebudu úplně zklamaný, první stroj jsme viděli. Ale počkej, je tady chladno, je tady ozvěna, takže audio bude po p***i docela. Máme nádherný výhled. Doslova nádherný výhled. Je to super. Nemá to být jako třeba takhle. Jo, to je takový ten jako komplex, to máš. To máš na kozí, kamera, tady to máš na záda, tady máš na kozí. Kdyby jako se podívat na to tatkování. Kdy naposledy jste viděli? Jdeme dál, pak tady můžeme vidět nějaký stroj. Nevím vůbec, to jsem mu na myslím v životě neviděl, to je prostě takový, teda to šlapat, protože je to šlapat. Samozřejmě, že jsem myslel šlapadlo. Fakt šlapeš, to se nějak posunul. Co jsem nedá nějak posunul. Tady to funguje, vypadá to teda, jak to vypadá. Vždycky pás, to celkem už umím. Asi všichni vím, jak funguje. Nějak takhle funguje. Tady kolo byl asi rádka. Tady takhle si myslím, že si na to má odděláte. To ten studi to tam hledá. To je můj kámoš. Tady jsi s někým, když ho vlátí, tak koně, ať víc se zavedeš. Vůbec se nebudu bavit o tom, jak ty je. Je to hrozný. Spotuje tě, už. Můžeme udělat třeba asi 4 hodin, že jsme v posilovně a další věci, které mě jako napadají. Zrovna. Tak tady to je nějak levá, tu posilu, hlavně na nohy. Očivně. Věčitky. Tohle bych postavil ještě dvou. Tak to je napá. Pak jsem si dokonce všiml, že tam aj chybí normální uchytky a místo toho je tohle to? Začněte si vážit. Začněte si vážit svý výtek. Musím říct teda, že jsem samozřejmě ani z nečekal, ale tamhle vypadá, že je ještě druhý.
to si zmyslel, co? No a abychom do toho gymu nešli úplně zbytečně, tak jsem se tam hodil trošku menší workout, ať to trošku protáhnu. Neptejte se mě, proč tohle to dělám, normální technika mě asi už nebavila a přišlo mi to jako dobrý nápad podle toho, jak se tvářím. Techniku už umím, jak si říká, musíš šokovat muscles, jak tak se to se dodělá, ne? Zákytky funguje, vidíte? Ok. Dejte like na tamtohle video. Za každý like dostanu záchytku, já mi dostanu za každý like. Za odběr dostanu... Nevím. Potom jsme si všimli takové zajímavé věci. Ten gym je hnedka vedle naší jídelny, takže my můžeme každý ráno na snídani vidět lidi, jak tam zkrátka běhají na páse. A ráno je tady vždycky nějaký typek nebo typka, že běží na páse. Jak jsme úplná žádná hotelu. Tady je úplně jako mega nános písku. Oni jdou třeba z pláže. Bez umytí, bez ničeho, tady šlapou. A nám to zní. Pak jsem šel zpátky na bench a všiml jsem si další dost vtipné věci. Tady není ani číslo, jo? Tady většinou bývá jako váha, ale... A tady to sanka na bench, vůbec nevím, kolik tam mám, ale... Nevadí, jdem, zkuste vymyslet nějaký cvik. Moc tady to na vymýšlení není. Něco na záda tady mám. Dobrý? No a pak mi napadá ještě, což se pomůže, že se teda zabiju. Zkusit normálně... Už nejde, jak se tomu cviku říká. To není dobrý nápad, že? Já to zkusím asi. Když tak bych jenom to zlu Kanovi, stavě se mají dobře. Já se budu asi spíš víc soustředit. A to je to nepadá. Než na techniku a všechno ostatní. Jo, to je vypadá mega vtipně. Ježiši má, to má hlavně neskoučujete doma. Vy byste prý chtěli další edit? Ne? Víte co, to byste do... To jste teda moc dlouho frajer nevydržel, ale... No, to je těžko. No. Wait. No nevím, jak to vidíte vy, ale za mě si můžeme s čistým svědomím přijat další věc do hodnocení. Akorát, že vůbec. Ovšem, v tomhle gymu nás zaujal ještě jeden peklostroj. Teďka se jdem podívat na ten současný peklostroj. Ten vypadá hodně funkčně, myslím, že tam bude pohled. To se normálně ani nezatkne, to nebude ani fungovat, ne? Či jak to funguje? Tak až. Já se musí nějak přidat váha, ne? Tak se tam přidává váha. Fajn není nic. Ale můžeme tady zkusit ještě nějaké nastavec na tricák. Tak už se tady bude fungovat to tady. To je vončo. Hloupé a práce, myslím. Ok. Co se tam děje? Dobrý, ne? OK, to je velký problém. Pojď zpátky, tam patří, výborně. A je to moment. Moment! Teď to bude fungovat. Pojďme si vyzkoušet, rozlišit opět to šutlozy. Jo, ale fungovat bude. No, tak. Like, pokud bys to zvládl. Ne, počkej, dej like, pokud bys to nezvládl, to bylo lepší. Jedině by tady žádný like nebyl. Takže bys měl ten nástavec, protože jsou potřeba samozřejmě jezdit. To je nějak nohy. Co to je tam?
Takhle mě to učil jako Angel. Takhle nějak. A se neřekne, aspoň nějaká půlpa. Takže ho můžu pěkně nahodat, ale to přijde. Předím to, jak si jak to prokevení. Ježišmane. Dobře, tak ten stůl necháme bejt, on mě ještě potrestá. A já si myslím, že tady se už jako nic jiného bude nedá. Takhle na závěr bych chtěl říct ještě jednu takovou zajímavou myšlenku, kterou jsem si uvědomil po cestě v Africe, a ta je ta, že když si každý z nás šáhne do svědomí, tak si minimálně vzpomene na jinou situaci, když si přestal máš ty věci, co má kolem sebe, a vlastně potom, co jsem tady zažil v té Africe, co jsem viděl jenom ten gym a teďka jsem v našem normálním českým gymu. Uvědomil jsem si, že vlastně i já jsem vinen a že je potřeba si začít vážit věcí, co máme kolem sebe. Takže to je takový moje poselství na konec videa. Budu strašně moc rád, že se přihlásíš k odběru, pokud jsi tady novej a nějak jsem tě zaujal. Už je dej like, pokud se ti video líbilo, sdílej ho. A já jsem Kuky. Těším se na tebe u dalšího videa.